Já bych se chtěla zeptat, jestli se nějakým způsobem počítá s větším nasazením podpůrných profesí ve školství, jako jsou psychologové, speciální pedagogové, asistenti pedagoga a jestli by se tyhle ty finanční prostředky, nebo počítá se s tím, že by se tyto finanční prostředky dostaly do mandatorních výdajů školy. Ano, Počítá se s tím. V současné době to budeme pilotovat na operačního programu Jan Ámos Komenský, díky kterému by se do škol mělo dostat víc než 1300 školních psychologů, speciálních případně sociálních pedagogů. Rádi bychom vytvořili týmy. Které budou podpůrné pro ředitele školy a které se budou snažit, jak řešit některé problémy v oblasti psychologické, speciální, pedagogické nebo sociální, a které budou tu znalost školy mít a nebudou s ní odcházet, tak jak se to děje teď v případě žáků, kteří mají nárok na. Svého asistenta v rámci inkluze, kdy ten asistent v okamžiku, kdy končí podpůrné opatření, tak třeba v polovině školního roku odejde a vezme sebou znalost té konkrétní školy i všechny znalosti toho prostředí a schopnost pomáhat různým lidem v té konkrétní škole. Rádi bychom vytvořili speciální týmy, bude se to takzvaně pilotovat díky operačnímu programu Jan Ámos Komenský a následně v roce 2024 by mělo dojít k přijetí zákona, kdyby se tyto profese jak si dostali už do zákonné úpravy a zároveň s nimi i finanční prostředky na ně, tak aby ty týmy fungovaly dlouhodobě.